Zdravím vás, já jsem Sever a vítám vás u dalšího videa. A tohle video je takový jako netradiční, ale máme Vánoce, má být svátek klidu a míru a já se nechci stresovat. Mně se stala taková úžasná věc, já jsem teďka stříhal video a vypadla nám tady elektrika a smazala mi to celý progres, co jsem nad tím strávil. Když teďka koukám, že je 5 hodin a já jsem nad tím strávil o 3 hodin, takže 2 hodiny jsem už video stříhal a celý je to pryč. Takže lidi, taková menší rada, všechno ukládejte. Tak jsem se rozhodl udělat teda takový jedno video navíc, co jsem stejně jako měl v plánu už točit. A to je to, že bych vám chtěl poděkovat. Já teďka, co jsem koukal, strašně rosteme na YouTubeovým kanálu. Momentálně máme 291 odběratelů. Lidi, strašně moc děkuju. Já měl takovej, řekl bych, až neskromný plán mít 250 odběratelů. A už to i chvilku vypadalo, že to nestihneme do konce roku. A my nejenom, že jsme to stihli, ale my jsme to i docela přeskočili, tyjo, o 41 odběratelů, což je fakt jako masakr. Tak bychom mohli zkusit dát hype a do konce roku těch 9 odběratelů ještě získat a dát 300, ne? To bychom mohli zvládnout. Takže já nevím, jestli vám mám ukázat, jak vypadá ten progres, kde je, jak bydlím, jak to vlastně tady všechno vypadá. A to bychom mohli udělat takový jako menšinou turek, vlastně teďka vypadá můj YouTubeovej koutek. Protože on teďka Zuzka odjela, já jedu taky pryč, takže máme už i nábytky, to vlastně nevíte, to je všechno teda taková informace za kamerou. Jo, že stále ještě spíme tady jako na postelích, jo, teďka máme povlečení pryč, protože nemáme pračku, takže všechno se to odvezlo na vyprání. A můj YouTubeovej koutek, už to vypadá u mě doma, prostě že jo, bramburky a další věci. Tak teďka jsem nad tím tady strávil další tak jako 3/4 hodinku, abych to dal dokupy. Ale vím, že už musím odjíždět, že musím pryč, takže už to nestíhám dodělat. Takže pro všechny povinně tady na můj YouTubeový kanál a dát odběr. Ne, trošku s nadsázkou, ale každý YouTuber by měl hlásat jako dejte mi odběr, pokud se vám můj tvorba líbí. Za první to pomůže vám, že to všechno uvidíte, a za druhý to pomůže mně, protože rosteme nahoru. Takže pokud se vám moje tvorba líbí, ten odběr dejte, pokud nelíbí, napište mi proč a já to zkusím zlepšit. Tak jo lidi, mějte krásný svátky a uvidíme se u nějakých dalších videí. Takže ještě jednou díky a čau.